Ahoj lidi. Ticho. Ahoj lidi, jmenuji se Pavel Novák, zvaný Tej Strigur. Hele, a takhle při úterku mám pro vás nový video. Protože jedu na pracovní pohovor, takže jsem si vzal svetr. Venku je zima totiž, fakt už je trošku zima. A hele, dneska vám chci něco povědět o médiích, mediální pozornosti, protože Staroida byl v televizi. Carlos, co jsem se dozvěděl, byl v televizi. Stigur. A o tom bude dnešní video. Takže znělka, jdeme na to. Hele lidi, asi takhle. Nechci jim říkat, ale na chatu si můžete hodit kvóty, nevím, která kvóta to je. A ta kvóta zní nějak tak. Staroida, to je taková ČT 2 po 11. hodině. Nebo ČTR, teďka nevím. A jako lidi, ta kvóta je tam už hrozně dlouho, nevím, kdy jsem to řekl, to je prostě hrozně dávno. Ale je to tam, takže já můžu říct. Já to předpovídal prostě. Každopádně, ale já jsem neviděl ani jednu tu reportáž, já jsem neviděl ani toho Carlose, neviděl jsem ani toho Staroidu, jenom mě to včera mě to říkal Aleš, no já vím, že máš přednost prava, ale víš jak. Říkal mě to včera Aleš na streamu. Mě to jako super, jako fakt super, hrozně to přeju. I když teda myslím si, že ČT Art po 11. hodině, to nebude velký nárůst sledujících, ale jo, jako hele, je to pěkný. Je to pěkný. Lidi, když byla na startovači, nebo na Kickstarteru, hele, já vůbec nevím, kde to bylo, byla DVTV kampaň, nějaký crowdfunding DVTV dělal kvůli tomu novému studiu, aby mohli nakoupit ty iPhony a tak. No, tak tam byla jedna z těch goulů, nebo jak se to jmenuje, já jdem dál, tak bylo rozhovor s Veselovským, jo, nějak, nebo rozhovor s Drtinovou a tak, jo. Já nevím, bylo to asi tehdy za 10 tisíc, 20 tisíc, fakt, nepamatuju si. No, uvažoval jsem, že do toho půjdu. Pak teda tam byla večeře s Drtinovou, tak o tom jsem teda uvažoval víc, že bych do toho šel, jo. Je minus 8 a tady jezdí prostě cyklisti, jako já to nechápu, jako prostě fakt to nechápu, že na tom kole není zima. No, tak jsem s tou produkcí jejich dal jako řeč a že jo, tak mě zajímalo, kde by ta večeře byla. A oni teda řekli, že by to bylo v Praze. A já jsem jako říkal, hele, tak jako nechcete třeba přijet na večeru někam jinam, protože mě se nechce jako prostě do Prahy kvůli večeři. A že teda ne, tak jsem se na to vykašlal a jediný, co jsem si pořídil, protože zase podpořit jsem to chtěl, protože projekt DVTV se mi zdá hrozně dobrý, tak jsem si ten nějaký notebook, nebo jak se to jmenuje, jo, prostě s podpisama, to je jedno. Takže tak nějak, jo. Hele, protože já to mám asi zažitý z práce, že mediální pozornost je to, co nechcete, jo, je to, co nechcete. Jakmile se o vás začnou zajímat média, tak je to vždycky špatně, jo. A ve vší úctě k novinářům, tak vždycky při své práci jsem se, když už teda jako přes jako potkáte, že jo, máte s něma něco a tak, jo, tak jsem se vždycky snažil, aby novináři byli spokojení, aby novináři byli dobře najezení a tak, jo, protože když jsou spokojení, tak ty, jo, vždycky se dá napsat, ta reportáž může být stavaři neplní termín, jo, laxní postup stavby neplní termín, a nebo
stavaři přes veškeré komplikace se snaží termín dodržovat. Jo, jako rozumíme si, chápeme se. Jo, takže vždycky to jde napsat noha, ta jedna pravda jde vždycky popsat mnoha způsoby. A jo, práce s médií, prostě práce s médií. No a oni ty platy taky nemají velký, ale to je jedno, jdem dál. Takže asi takhle. Takže mě, lidi, mě asi na ČT Art nebo na Primě ten Carlos byl, já teďka fakt nevím, jo. Tak asi ne, člověče, asi ne, fakt jako, to si myslím, že asi ne. Já jim to hrozně přeju, fakt jim to hrozně přeju, protože je to super, jo, jako tak, hele, je to, když člověk dělá ten YouTube, nebo když dělá ty streamy a tak, jo, tak se nějak trošili linku stává veřejnou osobností. Já teda musím říct, že někdy teda sleduju, že ti lidi se, jak bych to řekl nějak hezky, že ti lidi se dost, jako mají pocit, no běžte, jste na přechodu, tak klidně běžte a počkám v pohodě. Mají pocit, že snad jako to něco znamená, jo, že když je někdo sleduje, tak že to je důležitý, jo. Já si to teda nemyslím, že to, že na sebe dokážete naplácat Nutelu, což vám zvýší ty čísla té sledovanosti, že pak byste měli, nebo pak ten váš názor by měl zaznívat víc, jo. To jako fakt ne, jako fakt ne, ale OK, zase nic proti tomu nemám, ale říkám, není to nic, co bych nějak bral vážně. A teďka tady musím někde zaparkovat. No a zaparkujeme asi tady. Doufám, že jsou dobře, tyjo. Jsme domluveni na obědě. Takže snad tady. Takže tak nějak, jo. Je to v každém případě hezký, že ten člověk se někam dostane. Je hezký, že ten člověk má vliv, ale nepřeceňoval bych to. A u někoho je vidět nějaká ta pokora, u někoho ta pokora vidět není, že jo. To asi zařaďte si tam koho chcete. Pořád si třeba myslím, že použiju třeba Dakloka, který má už nějaký ty čísla a pořád mi přijde jako úplně normální kluk, který dělá, navíc se to snaží dělat hodně profi, pořád tam přehrává tam nějaký. Hele, telefon. Takže dáme si pauzičku. Znělka? Takže pracovní pohovor je za náma. Oběd byl dobrý, takže jako úplně parádička. Ale ještě je zima, takže ještě pracovat, jo. Pozvolna, jo, v klidu, jo, nehroďme to. Lidi, já si vůbec nepamatuju, o čem bylo to video předtím, ale ta message z toho videa je, že mě asi hned tak v televizi neuvidíte, protože ta zábava a takový ty věci je pro mě důležitější, než být známej asi, nebo já nevím, jak vám to mám říct. Jo, já si myslím, že to, že někdo streamuje, nebo to, že točí videa, že to neznamená nic, jo, že to neznamená nic, že influencer, what the fuck, jako jo, to je prostě pro mě, ten člověk nic nedokázal, jo, ten člověk nic nedokázal a mám tady další telefon, takže to je pro dnešek všechno, zatím se mějte a čau.